Na Slay the Spire. Asi si zahrajeme kartičky. Asi si dáme ty kartičky. Že se z nás ptal jen tak a stejně bys tu hru změnil. Hele, možná bych dal ještě jednu hru PUBG a pak bych to změnil. Tak v plánu to bylo to změnit, ale možná bych dal ještě jednu hru PUBG. Dobrá, já mám rozjetej run. Mimochodem, já teďka se to natáčí, už nebudu nahrávat, takže to půjde zase na YouTube. A ještě jednou to řeknu pro YouTube. Vyšel patch a ten patch umožňuje nyní používání modů ve Slay the Spire, takže nyní můžete si stahovat z workshopu na Steamu mody pro Slay the Spire. Zatím jich tam moc není, nějaký tam jsou, ale jak znám modery, tak to bude masakr, co oni vymyslejí a přidají a všechno tohle. Hlavně, aby se teda jako, nevím, kdo se v tom bude pak schopen vyznat asi, nevím, co máte zaplý, vypnutý a s čím, co je kompatibilní, ale kdo ví. Nazdar Čempio, koukáš, že jsi to zase stihl, no záleží, jak to myslíš, že jsi, jako, že jsi stihl konec PUBG a začátek Slay the Spire, nebo že jsi nestihl jakože PUBG a nevím. Každopádně jsi to stihl, jsi tady. Dobrá, takže já mám rozjetý run zase, hrál jsem si ho, včera jsem si ho tady zahrál, první akt, je to ten Daily Climb, takže tam jsou nějaký modifiery. Máme tady Specialized, začínáme hru s 5 kopiemi jedné karty, což je Strike, nebo Defend, Strike myslím, že, protože... Jo, Defend máme 4x a Strike jsme měli 5x, já jsem jednu dal do háje, proto máme jenom 4 teďka. Další je Divers a to, že karty nejsou vlastně omezeny pouze na naši postavu, hrajeme teda zase za toho Defekta, jako jsme hráli minule, což mi asi ani úplně nevadí. A máme tady smrtelné události, Deadly Events. A místnosti nyní mohou obsahovat elity, ale taky jsou, také je mnohem pravděpodobnější, že budou obsahovat, poklady. Tak, my jsme si, proč já nevím, proč ten autosave je vždycky před výběrem toho, no možná kdybyste udělali nějakou kravinu a chtěli si to znova zvolit, ale to je takový jako podvádění v úzovkách. By se to mělo uložit, až se načte ten nový akt. Tady byly 2-3 věci a začneme tímhle, Philosopher's Stone, což se mi úplně jako nějak nelíbilo, protože získejte jednu energii na začátku svého kola, ale všichni nepřátelé začínají s jednou sílou. Takže o jedno damage všichni navíc. To je... Pak je tady tohle Frozen Core, což vyměňuje tohle, Cracked Core. Cracked Core nám dává ten jeden Lightning Orb, díky kterému děláme každý kolo 3 damage, jo, což je docela fajn. Ten Frozen Core to nahradí, tenhle relik, a udělá to, že na konci kola, pokud nemám žádný orb, tak mi dá Frost Orb, což je takový, nic moc. Mucíček, vítej! Mucísek, takže, a pak je tady tohle, což je taky velice nic moc, mrňavý dům, když to vezmu, tak získám jeden potion, což mi jeden chybí, takže fajn, 50 zlaťáků, zvedne mi to opět HPčka, získám jednu kartu a jeden upgrade náhodný karty, jako, není to úplně marný, ale je to věc, kterou máte jednorázově, většinou chcete něco, co působí jako furt, ale je tam upgrade a je tam karta navíc, HPčka, jako není to špatný, jako myslím si, že, nebo mně se to líbí víc než tyhle dvě věci, určitě než tohle a tohle mi přijde takový jako lepší je tohle, nevím, vezmeme tohle. Strike se nám upgradeoval stejně jako minule, že jo, 50, steroid, je to úplně stejný, já jsem dostal úplně stejný lektvar, a tohle je, ne, tohle je taky stejný. Ha, odměny jsou stejný. Shragidov, to tam mám xkrát, takže to asi brát nebudu. Já jsem si vzal minule ten Beam Cell, což je taky jako na prd karta. Všenově je víceméně na prd karta, ale to za nula. Já tam mám nějakou kartu, která čerpá z karet za nula. Jo, táhni 3 karty, nebo 4 karty dokonce. A diskardní je, pokud nejsou za nula. Takže, nic moc, ale tady fakt tenhle run byly strašně, strašně blbý karty, takže jsem bral, co se dalo. A tohle není jako jedno vulnerable a 3 damage za 0, ok, bereme, proč ne. Dobrá, akt 2. Město.
Jenom pochopil jsem to dobře, že ty bosové na konci těch aktů jsou všichni stejní. Protože mně přijde, že jsou teda všichni stejní asi. Nebo co jsem tak jako lehoulce někde koukal, tak vždycky jsem narazil zhruba na stejném podlaží na stejného bose. No nevím, uvidíme. No my se vydáme asi tudyma. Ono by to chtělo nakoupit, dva porazíme, uvidíme co dál. Tady můžeme jít asi dva normální, odpočívat, odpočívadlo, tady poklad, jo. Tahle trasa je docela hezká. Tahle je hodně hezká. Taková jako nenáročná, ale možná chceme bojovat s bosem, uvidíme jak to půjde. Vezmeme tohle. Možná by bylo dobrý hrát jako challenge ve stylu vždycky jdi tou pravou, tou nejpravější cestou, nebo tou nejlevější cestou, jo, aby člověk prostě nešel furt nějak. To je super tohle, to. Aby člověk nešel tak nějak co je nejlepší, ale spíš prostě na sílu někam. Tohle nám dá dva frosty, což je fajn, 7 blok a dva frosty nám pak dají 4 blok, takže budeme mít 11 blok, takže to přežijeme. A můžeme vzát tohlensto, evoknout tohlensto a vlastně mít zase lightning. To není špatný asi úplně. To asi není vůbec špatný. Cool. Tohlensto je taky docela fajn. Udělej 4 damage a jestliže nepřítel útočí, tak mu dej 2x weak, což snižuje damage. My máme tyhle šragy do karty, těch máme spousta. Nám to dá nějaký blok a hlavně táhne kartu, ale protože tam nic moc nemáme, tak je to asi zbytečný. Takže dáme tohle a čau. To jsme mohli vlastně dát taky, to jsou 4 damage, blbče. Okay. Já furt hraju v tom... Lehce v podvědomí, jakože to je Hearthstone, že mi ty karty zůstávají, já zapomínám, že oni jdou sem a pak se zase vracejí, ne? Že je lepší hrát všechno, i když to není úplně nejefektivnější věc. Tohle jsme získali někde, získej energii, táhni 2 karty a dej to do háje. Co nám dal? Hex, whenever you play a non-attack card, shuffle one dazed. Jo, to je one dazed, okej. Hele, dáme tohle. To je naposled, co jsem získal, tuhle legendárku, to byla předtím, to jsem ještě nepoužil, ještě jsem to ani netáhl. Udělej 7 damage náhodnému nepříteli za každý lightning channel, tady za tohle sto, tenhle kombat. You channeled, jakože za každý, který jsme měli, ne který aktuálně máme, ale za celou dobu, co jsme je měli. Takže tahle karta vlastně využívá tu mechaniku, že je furt střídáte dokola. Že je furt točíte, to je docela dobrý, já jsem si říkal, že to je naprd, že tak maximálně dám 21 damage, jo. Jo, měj se jedle, čau. Pšf. 14 damage, proč ne? Nechceme náhodný. Ale. Proč ne? To jsme nepotřebovali za nula tu kartu, to je blok a to je víkend. Jo, to je ta karta, o který jsem mluvil, udělá to nějakou damage, tam je víc než vlastně 4, tam je asi 7, myslím, že nebo něco takového. Táhne 3 karty a pokud nestojí 0, tak je to discardne. Což je docela... budeme muset blokovat. Kolik dáme? 10, 14 bloků dáme. To je blbé. Asi channel, dáme channel ten, protože nám to přidá 5 bloků, 15 bloků. OK. Nemáme dexterity, 20 damage, ne, to si necháme. Velice špatné kolo pro nás. Nazdar Pepiku, vítej. Čau. Získej 9 bloků, no kde jsi byl?
Kde jsi byla, karto, když jsem tě potřeboval? Teď je to k ničemu. Au. Šest a šest je 12. Dvakrát evokní svůj další orb. To bude za 10, takže budeme mít 18. 23. A tak to by šlo. My bychom ho mohli dodělat těma orbama, ale to asi nepůjde úplně. Tak, a dávat za 16, to je výborný. Hele, jednu táhneme, uvidíme. Ale jo, to dáme. Bumtarata, bumtata. Jo, počkej. Jo, aha. Tak nic, nevadí. To ještě přežijeme tohle kolo. Počkej. Tak, výborně. Síla, co máme? OK. A máme samý ty jak Iron Kladovský karty. Udělej 8 damage všem nepřátelům. To je docela hezký AOEčko. Tohle je hezčí. AOEčko asi. Udělej 6 damage a dej kopii těhle karty do svého discard pile, takže ji budeš mít vlastně dvakrát. Takže se množí ta karta v podstatě. Narůstá furt, jako hněv. A tohle dáme. Thievery. Proč tak agresivně, pánové, hnedka začínáte? Za 20, jako... Budeme muset defenzivně teda hodně jako... Au. Co oni mají? 15, to je. Jo, kdykoliv útočí, tak mi sebere zlato. No, tak to je krásný. A já mám pocit, že ho dostanu zpátky. Jop. Takže bychom to by bylo za nula, že jo? To by bylo nulakrát. Když máme nula. No jasně. To byl test v rámci vědy. Tyhle jsou otravný, tam ty parchanti. Potřebujeme, kolik máme, 4, potřebujeme 8, a výborně 8. Dáme tohle. No, nic za nula, krása. Dáme tohle. Získáme jenom jednu energii, a co můžeme dělat? Dvakrát evokovat ten to by se docela hodilo, protože tam to pomůže v tomhle s tom, OK. Ale asi nepotřebujeme hrát tohle teďka. Asi úplně. OK. Nebo potřebujeme? Nepotřebujeme, to není úplně... Dobrý, protože táhnete dvě karty a máte jenom jednu manu, takže... Nazdar Dexy, vítej! Co je tohle, to není... on chce utíct. Smejna prachava, ten parchant. A channel one random orb, jasně, ten, který jsem nechtěl, výborně.
Já jsem měl channelovat tohle, to sakra blbou ne. Okej. A samozřejmě táhneme kartu až na závěr, že? Proč ne? Jasně, a dostaneme strike ještě ke všemu. Ach jo. Smoke bomb. Ten zdrhá. Ten, to je hnedka, to není jako, že mám pár kol ho zabít. To je prostě hnedka. Okej, okay. Ukrad prachy, ty kráso. Šmejt. Ten taky zdrhá. To je parchant. Hele. Skvělý. Channelujeme dvakrát frost, takže evoukneme tyhle, takže mi to tak nějak úplně k ničemu. Takže on mi zmizí s prachama. Díky za ty prachy. Zajímavé karty. Tohle je asi těžko. Udělí 12 damage, kdykoliv hraješ tohle kolo kartu. Udělí 12 damage. Kdykoliv hraješ tohle kolo kartu, nepřítel ztratí 3 HPčka. Zajímavé. Ale já nemám tolik many, aby to byl tak jako efektivní. Třebem draw. Trošku. Pojďme zkusit ten obchod. Zdar. Nějakou kartu by to chtělo asi. Brutalita. No, to zase takový draw asi nepotřebujeme. Tyhle animáci tě vysloveně pobavili, no mě taky, no. Mě taky vždycky pobavili. Hehe, díky za prachy. Na konci třech kol udělej 30 damage všem nepřátelům. Tohle co? Udělej 13 damage, dej jedno weak, dej jedno vulnerable. OK. Tohle co? Remove all block from the enemy, deal 10 damage. A nějaký reliky tady co? OK. Channel one dark. Zajímavé. Hele, půjdem čistě orby teďka. Půjdem čistě orby, uvidíme. Chce to víc orbů. Au, za 15, to není hezký. A dáme asi líp, protože nic jiného stejně úplně dát nemůžeme a to platí na tohle kolo nebo na to příští kolo? To se teďka dozvíme. A zdar darlo, nevítej. Na to aktuální kolo. OK, super. Hele, dáme jeden lightning. Musíme je točit. Tam to se ten orb se nepočítá, to je hnus. To je hnus. No proto, tak.
Co? Hex. Hm. Cože to dělá? Jo, to dazed. OK. Za 13 můžeme ho zabít? Nemůžeme ho zabít. Skoro ho můžeme zabít. Orb ho může zabít. Ale... můžeme ho zabít. Ale zase to vík by to chtělo aplikovat. Dáme to takhle. No jo, no jo, no jo, to nepotřebujem teď, takže čau. Samozřejmě se orb netrefil. Zapkanon, jak v Pokémonech. Okay. No jo, jo, proč ne, třikrát včera Gidov. To je celý naše kolo, to je naprd, musíme víc nabíjet asi ještě. Za 10 dáme damage, ok. Co jsme, jo, táhli jsme dazed, aha, ok, tak dáme ještě tohle. Táhli jsme adrenalin, tak to dáme. Jo, skvělý karty prostě máme, úplně boží. Tak dáme ještě tohle. A zase dazed, výborně. Tak dáme ještě jednou, a je tam zase dazed. Ale máme hodně bloků. Burning Pact. Výborně, tak třeba tohle, proč ne? chceme to evokovat? Super, nechceme. Navíc je to skill karta, takže by nám to dalo další dazed kartu. Ne, úplně ideální. Strike, strike, strike. Jo, teď když potřebuju bloky, tak mám samý atak, že jo? To je logický přece. Takže, 21, my budeme mít 4, 12, 12, 12, 12, 17, 17 a to je všechno z bloků, takže máme takhle a... au. Bum. Dro mělo být jako první, proč ne, že? Kolik budeme mít? 12? Chceme ještě... ne, pojďme ho co nejvíc toho. A nebo proč ne? Proč ne? To? Ať nám nic neudělá. Ať nám nic neudělá. Tak, budeme mít 23. Skvělá ruka. Tak. Kolik si to budeme mít? 16. Dám ještě tohle. Tak jo. To je docela hnusný tenhle ten parchant.
Máme tato 9. Jo. Hurá. Se docela líbí ten artefakt. Oh, reboot. Je fakt, že minulej run jsem ho skoro nepoužil. Oh, kdykoliv hraješ power kartu, získej jeden lightning. To je docela dobrá synergie už s tím lightningem, mimochodem. 28 karet. To ještě furt počítá ty dazed karty, ne? Já jsem si říkal, kolik mám power karet. Škoda, že to nejde filtrovat tady. Na to chci mod. Odfiltrovat skill karty, attack karty, power karty. Jo, hned. Power karet máme přesně... 0. Přesně 0. Přesně 0 power karet máme. Jo. Ale jako, bude se to hodit. Na konci svého kola udělej damage všem nepřátelům za každý útok, který si hrál tohle kolo. Hele, tohle, ono se to bude hodit. Někdy, možná, uvidíme, kdo ví. Tak. Jo, hnedka za 21, jo, to jsi nějakej teda jako... No, ono tam je, že jo, ten modifier, že mi to dává elity. To jsou elity, nebo jak poznám elity, je to elita, není to elita? Potřebujeme blok. Jo, tak díky. A tak ne, no, tak jako blok asi nepotřebujeme, prej. Fakt, žádný blok? Fakt, že jako, ne? Vůbec? Bez bloku? Jsem měl zahrát prvé tohle, přímě teda asi, že? Ale nevím, jestli to funguje i na orby, protože ty orby jsou dost často úplně mimo, nefunguje. Co je tohle? Jo. Jo, teď mám blok. Děkuju. Měj se Azraeli, čau. A, ok. Jo, že... A. Tady máme 10 a 14. Šajt. Nebavíš mě. Málem jsem kvůli tobě umřel. A vyplejtoval jsem dva lektvary. Udělej 5 damage. Jestliže nepřijel má vulnerable, získej energy a táhní kartu. Já dostávám samý ironkladovský karty. A já s tím nemám žádnou synergii. A tam je jedna synergie, my tam máme kartu, která dává vulnerable, no. Ale je to takový jako, tady získám aspoň 5 blok, 5 útok, no. Ne, proč ne. Tohle asi nebude nějak extrémně asi dlouhý run, uvidíme. Spíkáme se. Jo, já měl 10, že jo, vlastně. Aha. Třeba tady bude zase odpočívání. Tvak. Aha, dobrý. Ne, srazili nás do bezvědomí. Taká arena. Otrokáři, kultisti, jasně. Dobrý. Jsme gladiátoři.
Jo, výborně. Fuck. No. OK, to je krásný. Jo! Tohle bude krátký run. Jo, za 20. Aha, jsme mrtví. Já tady mám to vulnerable. A zrovna je to v kombu! Okej. Výborně. To bylo krásný. To jsem si moc přál. A... Ne, dobrý, má jenom za 17, to vyblokujeme. Jo! Tohle už bude zajímavější. Oh, tohle bude zajímavější. Schválně. Noise. A už nemáme na tohle. Sakra. 7 damage. A je musíme blokovat. Ono by to zabilo vlastně. Počkej, 6. Ne, 13 nezabilo. Ok, tak nic. Nic. Škoda. Tyadadá. OK. Au, my můžeme ještě bojovat. Nic, jdeme pryč. A je, ne, no tak tohle nepřežijeme. A... Za 10. Za 10. Máme blok za 10, to je skvělý, ale... Se musíme dát dvakrát. Bylo taky úplně jako... No, nebylo to úplně k ničemu, ale... Musíme dvakrát dát tohle, to je jasný. A musíme dát tohle a tohle, OK. Hele, zabijeme prvé tohle parachanta, prostě se nedá nic dělat. Za 6. My máme za 5. Máme tohle, to. Cool. Má... Víkend. OK. No, dáme tohle. Hele, my si to zrovna nepotřebujeme. A dáme tohle. Suffer. Au. Ne, zase ty Dazed karty, já nechci ty Dazed karty. A risknem to. Sedm blok, dostaneme 4 blok, to je 11 blok a máme tady ještě 5 blok, to je 16 blok. Stejně on má 19. To je docela blbé, ale víc bloků stejně nezískáme, takže takhle. A pak můžeme ještě dát tohle a tím získat ještě dal... Ne, nemůžeme, protože tohle další. OK, nevadí, my jsme ho zabili stejně, takže to je 11 bloků, takže má 10 damage, takže to přežijeme. Paráda. A...
Můžeme dát tohle, protože tímto channelem evokneme a získáme zase lightning, takže to je krásný. A vulnerable dáme, protože chci zjistit, jestli to funguje i na ty 8 damage. 8 damage, nefunguje to na ty. Tak nic. Ty orby. No to je moc hezký, jako to je od tebe fakt krásný. Ale my můžeme dát za 15, jo, on má 74, takže to nic, to nehrozí. Maximálně teďka můžu dát, co to je, 10, 18 blok. 9 damage přežijeme, no prvé dáme teda tohle. Což... Ne, můžeme dát to, ale no, bavíme se obou, no. Okay. Můžeme dát ještě tenhle ten. Je, on se neposune, sakra, to byla chyba. To byla chyba, jsem měl zahrát naopak, do prkínka. Aj, ta krajta. One random orb. A může tam být frost, ale většinou tam bývá jiný. A nebo mu dá 10 damage. Dilema. OK. To není dobrý. A máme 11 a 4 nám udělá. Co je void? Shit. To není dobrý. Duhu? Chceme duhu? Dáme duhu. Dáme duhu, všechno se evokne, získáme Lightning Frost Dark, získáme úplně to stejný a ještě dáme líp, takže blok budeme mít. Jo, to je za důla vlastně, nice. Takže prvé dáme tohle. Fajn. Dáme líp. Fajn, takže 16 budeme mít, armor. Zlatý to lektvar. To bylo lucky. Tohle bylo unlucky. Tak rip. Ne, po druhý dneska už. To byla velká slabota. Ironclad, za to jsem nehrál od minula. To je jako solidní, jo, všichni se drží tak stejně, 23, 24, 24, 24, 24, 26, jo, rozdíly minimální, 15, 11, boom, 2323, what the fuck. Tak, máme modifiery, modifikátory, shiny, fly, ten minul, shiny, z počáteční deck je nahrazen s jednou, with one of every rare cards. No prostě s rare kartama. You may ignore paths when choosing the next room to travel to. Můžu ignorovat cesty. Oh, OK. Kdykoliv vstoupíš do nové místnosti,
ztratíš jedno maximální HP. Každý souboj začínáš s 5 armorem. Plated, to nevím, jestli tam nějaký rozdíl. Ok, asi je. Time for a challenge. Granted. Co? Jsem měl něco udělat? Možná asi. Dobrá. Jsem se ne... nevím. Přišel, že jsem na něj měl možná nějak kliknout nebo něco. Prostřední cestu asi. Je tohle ten plated armor. Na začátku svého kola získej 5 blok. A když na mě zautočí, tak to snižuje ten plated armor o 1. OK. What? Ha, to je zajímavý deck. Neznám vůbec ty karty. Ach jo. Tak jdeme číst. Tohle kolo, tvůj další útok je hrán dvakrát. Tak jo. Exhaustní všechny neatak karty ve své ruce, získej 5 blok za každou exhaustovanou. Jo, to je na jednoho, ok. No, já si nechci získat. Zabije mi rychleji než 6 kol, protože já se léčím každých. Jo, po každém souboji vylečím 6 HPček, takže za 6 kol vydržíme, abych nepřišel o žádný HPčka na konci souboje. Dostaneme navíc. OK. To všechno já potřebuji. Ta mechanika toho Ironclad je zajímavá. Samý exhaustování karet, to je... asi nic, no. Schválně si se počítá ten blok z toho plated armor, asi úplně ne. To jsem potřeboval. Tak. Wow. A ok, protože nemám žádný blok, co? Ethereal. If this card is in your hand, at the end of the turn, this exhausted cards are ok, shit. Uh
Já 2 damage 4x, exhausted. Exhume, put a card from your exhaust, to mám už jednou, put an attack from your draw pile into your hand, exhaust. A na to nemáme prachy. Jsem měl jít možná na náhodu. Aplikuj 3 weak a vulnerable všem nepřátelům. A nebo kdykoliv hraješ kart, kdykoliv je karta exhaustovaná, získej 3 blok. 3 bloky nic. A zahrajem tohle, můžeme zahrát 2 další karty maximálně. Takže to máte maximálně 6 blok, to je takový jako po ničem. Udělej 12 damage a může být nekonečně krát upgradeováno. Dáme tohle. Dáme debuffy. Mně přijde, že to leaf by mělo být tady. Kaká! Máme kakáče. Tak, double your strength. Double your strength. Ale my žádnou strength nemáme, takže mi to jasně nic neudělá, co? To bylo docela dobrý kolo. A je bylo špatný kolo. Kaká! Ne. Tak. A kombas, na konci svého kola strať 1 HP, ale udělej 5 damage všem nepřátelům. Ten zlodíček. Zlodíčku, zlodíčku. Mně nic neukradneš. Počkej, on to dává. Aha, to je jedno, jestli tam je blok nebo ne. Sákryš. Mám ten double? Ne, ok, tak nic. Zase za 10? Co vožu, nevím. Speed potion. Zdvojnásob svůj blok. OK. Já můžu přeskakovat, to je super, ale pojďme se držet. Pojďme upgradeovat. Sniží cena. Jsem si říkal, že by to bylo triple, by bylo asi moc. A tady máme shockwave, 5 damage. Cena by chtěl snížit. 5 week. A to je dobrý, to vydrží dlouho už. A jak to upgrademe? Můžeme tady proskákat všechny ty. Upgrade všechny karty. To by asi nebylo úplně chytrý, ok.
No. Au. Už máme. Nemáme. Se to nezahrál nakonec. Tupou sílu použít. Použijeme tupou sílu. Pojďme, to my to přeléčíme. On se rozdělí, ne, ještě ne, jo, ještě jeden bodík, teď se bude rozdělovat. A teď by to měl... OK, to není špatný, díky. Nemáme žádný pořádný útok. To stejně nemá žádný efekt už na ně evidentně teda. Teď by se mi docela hodilo, jak to vypadá ta karta. Oh. Jo, to je zase na jednoho. Já tady mám karty, které podporují blok. Kdykoliv získáš blok, udělej 5 damage náhodnému nepříteli. Blok není odstraněn na začátku tvého kola. Zdvojnásob svůj blok. Ale nemám žádnou kartu, kterou bych ten blok získal. No, to není úplně jako nejlepší nápad. Ono mi to... No, hurá. Byl náročnější, než jsem čekal. A... Nějaký jedničkový karty nemám vůbec. Nemám vůbec za jedna. Co to zase máte? Na... Při smrti a... Aha, úžasný. A... Cool. Čau. Nic tam není. Jsem si to myslel, když jsem nic neexhaustnul. Ha, máme blok, konečně máme blok. Hurá. Hele, dáme tohle. Sakra, nemůžu dát tohle. Sakra, tohle jsem měl dát předtím. Zvedá se mě sílu, kterou nemáme. Ty karty absolutně nemají žádnou synergii. To je jak hrát v Hearthstoneu se všema legendárkama. To byl taky za trest. Ha,
Kdykoliv přijdeš o HPčko z karty, kvůli kartě, získej jednu sílu. Já tam ale nic takového nemám, bohužel. Super. Začneme souboj s energií. Potřebujeme soubojovat s těmahle, potřebujeme jako legendární karty. Relik by to chtělo, ale co? Asi jo. Tak to jsem si vybral skvěle. Ale můžeme jednoho zabít. Kolik uděláme? 32 a za 10. Tohle můžeme zabít. Cool. Nechceme zabít spíš tohle, který bude dělat damage. Asi jo, co? Tyhle karty už nechci ani vidět. Okay. Each combat, ne? Já jsem myslel každý kolo, ono to je combat, ach jo. Nechci. Už bude bolet víc než dost. Tohle z toho. Asi proč ne? To by šlo. Jo, to je relik, aha, já si myslím, že to je Black Dwarf. Teď by se nám hodilo to z té karty těž, ale tohle se mi hodí taky. Potřebujeme něco? Nepotřebujeme, potřebujeme bojovat asi, spíš. Ne, zloděj. Výborně. Máme málo many. Nemám já něco... Dádem to takhle. Bude to víc bolet a je to možný, že tenhle parchant tam zase uteče. Ti bychom ho měli... Zabít.
Ještě se mu nechce utíkat, zajímavé. A. Jsme si ukradli zpátky nějaké zlato. Asi úplně nechceme jít na bose. Jo, tak máme, tak tu 21, 21 všem, 21 všem, děkuji, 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 děkuji. Nic. Nic, nic, nic. Si jdu v rychlosti odskočit. Počkejte, ještě to zahraju. A ti. Jo. 15 gold kartu, jakou si vybereme, uvidíme za chvíli. Nemáme moc HPček. Pojďme přeskočit bose, i když kolikrát tyhle potvory jsou silnější než... Silnější než bosové. To by mohlo stačit. Jo, jestli ho to zabije, aha, jasně. A bum, bum, bum. A zabilo ho to. 12 bloků, no to je takový naprd asi lektvar a... proč ne? Čau.
Pojďme na dalšího. Pojďme na Ne, to jsou zase ty houby. Boom. Přečti si prvé ty karty, který máš, a pak až něco hraj, že? Sakra. Ach jo. Jsem mohl zahrát ještě Brutality. To jsem mohl. Ne, upřímně, Ironclad se mi nějak moc nelíbí. Ty jeho karty mě nějak ne... nějak, ne to. Se nelíbí úplně. Moc mě neberou. Moc mě nezaujali. Na konci svého kola udělej jednu damage za všem nepřátelům za každou atak, za každý atak hranej tohle kolo. Máme si další kombast. A my se ani nemusíme odpočívat, takže si budeme upgradeovat tu kartu, kterou můžeme upgradeovat nekonečně krát. Tak, proč ne? Jo, koukám, že bosáci jsou furt stejní asi. Nebo jestli to je omezený nějaký sezóny. Haha, to je skvělý. Mám mi zase plnou ruku nepoužitelných karet. A to je vše, přátelé. Slime crush! Au. A, 35. Šajt. My ho můžeme snížit tak, že se rozdělí. Že jo. Jop. Ideální. A teď jsou tam dva. Pí. Ten už se zase rozděluje. Kdybych potřeboval to Immolate, jsem si ho možná měl šetřit asi. Kolik máme? 3 many a potřebujeme 4 many. Ok, to není ideální. Můžeme někoho zabít? 12, 18, 22, nemůžeme. Tohle můžeme do nití se rozdělit, to je 25, 28. Takže tebe donutíme se rozdělit, ať nám něco neuděláš. A 12, 18, tebe taky můžeme donutit se rozdělit, ať nám taky něco neuděláš. Ty se vlastně nedělíš, aha, tak nic. Už se vlastně nedělej tyhle ty. Ne, Immolate není to, není exhaust, ok, to je super.
A no, tak asi tohle, že? A pět damage všem, no, to je skvělý, těm zbydou 1-1. 17. Nedáme radši blok. Najednou zabijeme, tohle zabijeme. Tím pádem. A můžeme dát ještě blok vlastně, to je za 0. No výborně. A tohle taky zabijeme. OK. Zabijeme. Random enemy, sakra. Ne všem, random. Nazdar draku, vítej. Vítej. Zdvojnásob svou sílu. No ale já nemám žádnou sílu. A... Asi tohle evidentně, protože... Nic jiného hrát úplně nemůžeme. Tak. Jak se máš? Dobře. Co ty draku? Jak se vede? No, tak hurá. To jsme vítězili, vyhráli. Jo. Dá se to nahradit jako, nebo to nemůžu prostě? Nemůžu to vzít, okej. Okay. Mně se líbí tohle, to je fajn. Relik. Za každou kartu, za každých 5 karet ve svém deku, vyleč 3 HPčka, kdykoliv vstoupíš na to odpočinkové místo. My máme 29, takže to máme 15 HPček. Přišel jsi na můj stream tak suprově, tak to je paráda. A to se ti nezdá, mi se zdá, že ti to s ním jde dobře dokonce. Tvé HP jsou na tom tak dobře, že by si mohl zkusit ty karty se snižováním HP, ale tuhle hru preznám. No, ono to je totiž, že ty máš, nebo ten deck vlastně je tvořený jenom z těch úplně nejlepších karet, jo? Nebo z těch jako legendárních karet, nebo jak je to tady pojmenovaný. Jo? Protože to máš rozdělený na tyhle ty jakoby stuhy určitou kvalitu těch karet. Máš šedý, to jsou obyčejné karty, pak máš tyhle modrý, to jsou jako lepší karty, a pak máš tyhle ty zlatý, to jsou úplně jako nejlepší karty. A tohle je jako denní hra, každý den se tam mění trošku pravidla. Můžeš hrát standard, Slay the Spire, takže máš nějaký balíček složený s většinou ze základních karet a z pár z těch vzácných a jedný, dvou a postupně přibíráš tyhle ty legendární. A to on se jako denní climb, takzvaně daily climb, kdy každá ta hra má nějaký modifikátory a jedním z modifikátorů, že tady se to jmenuje rare karty, okay? že ten základní balíček je nahrazen vlastně s těma rare kartama, od každý jedna. Takže máme všechny rare karty toho Ironclada, za který ho hrajeme. A je problém, že tam prostě není žádná synergie, že to jako úplně spolu. Většinou chceš jako dvě, tři karty nějaký, aby ti to doplnilo v balíčku, aby byly jako dobrý. Ale tady jak jsou všechny dohromady, tak je to takový, jako jsou silní, jsou mocný, jo, takže i sami o sobě jako zvládnou spoustu, ale když doplňujou ten tvůj balíček, tak jsou ještě lepší. Získej energii na začátku svého kola. Při dalších odměnách, kdy získáváme karty, máme o dvě méně karty na výběr, takže vlastně dostaneme jednu a čau. A tohle je, že když to zvednu, tak můžu odstranit dvě karty ze svého balíčku. Proč odstranit karty ze svého balíčku? Protože občas máte víc karet, než potřebujete a dostatečně nerotujou ty karty, které chcete. Jo, třeba... Spoustu z těch karet, které tady mám, jsem ani nepoužil a zbytečně dostávám každý to kolo, takže je to takový, že kdybych si s tím chtěl vyhrát, tak odstraním třeba tohle, protože to stojí 3 many
a napíše mi to, nebo udělá to, že mi to neodstraní příští kolo blok, jenže já nemám skoro nic, čím bych získal blok. Respektive já nemám nic, co bych mohl hrát to samý kolo jako tohle, protože to stojí 3 many, já mám 3 many. Takže nemám třeba za 0 blok. Žádnej, myslím, že nemám. A i kdybych měl, tak je to strašně vzácná souhra, náhod. Jo, mám třeba tohle, co mi získá 30 blok, jenže to stojí 2 many, to stojí 3 many, takže 5 many, já to za kolo nemám. Takže tohle je úplně zbytečná karta třeba pro mě, takže bych ji jako odstranil. A našel bych tady další karty taky, které bych odstranil. Kdybych se s tím chtěl tady moc nějak pitvat, ale to se mi úplně nechce. Takže asi dáme tohle, což nás bude léčit a je to docela sranda. Tak. Není zač, Pepiku. Není zač. Ale je to takový. Je to jednoduchý a komplikovaný zároveň. jo. Hele, kolik máme? Jo, 2:03. Já myslím, že dneska stačilo asi Slay the Spire. Máme, akorát jsme dokončili akt, takže to je jako výborně, to bude rozdělený zase. Ideálně takhle do videa. Příště budeme pokračovat v tom druhém aktu a polezeme zase nahoru. Je to docela zajímavý ten denní climb. Je fajn, že vám to jakoby zůstane do dalších dnů, když už ten další den se jakoby mění ty pravidla zase. Že? Zítra tam bude něco jiného, nebo už za nějaký co 2,5 hodiny tam budou jiný pravidla zase. Ale jak to mám uložený, jak mi to tam zůstane, můžu v tom pokračovat. Klidně i za 4 roku, jak jsme viděli. Tenhle týden, když jsem začínal znovu se Slay the Spire. To je tady. Jo. Takže to budeme pokračovat zítra. Zítra bude normální stream od 18:00. Nevím, co budeme hrát. Možná budeme hrát normálně PUBG nebo něco. Možná si dáme trochu tohle. Uvidíme podle nálady. Prostě bude stream. Prostě bude nějaký stream a něco si zahrajeme. A ono je ve výsledku asi úplně jedno, co. Uvidíme, co. A já tímhle ukončím nahrávání tady na YouTube, takže moc vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, tenhle záznam streamu a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.